Luba vybírá zeleninku, vitamínky, sami dobrodky. To bude asi všechno zdraví. A manželka je tu, no. Co jsi to dala, mrkvičku? Dieta. Dieta, a dneska teda dieta. Lubo, nevíš, co bys, co? Já nevím, protože toto je co, to je hovězí. Toto bude hovězí. Tady máš kuřeci, ty karbenátky nebo něco, ne? Tam je tuky karbenátky. Jo. Americký brambory. Mhm. Nevím.